27. 4. do 11. 5. probíhá výluka nejvytíženější tramvajové křižovatky na světě. DPP využil snížené přepravní poptávky k opravám ulice Na Moráni a zároveň části křižovatky Karlovo náměstí. Vzhledem k vytíženosti této křižovatky probíhá výluka důležitých úseků jenom o prodloužených víkendech, zatímco dlouhodobě plánovaná výluka v ulici Na Moráni probíhá celou dobu. Etap výluky je celkem 5. Přičemž druhá a čtvrtá jsou shodné, kde tramvaje, tedy jako po celou dobu výluky, nejezdí mezi Morání a Palackého náměstím. V etapě 1 byl navíc vyloučen i úsek Myslíkova, Karlovo náměstí. V etapě 3, která probíhá při natáčení tohoto videa, nejezdí tramvaje mezi IP Pavlova a Karlovým náměstím. Nakonec v páté etapě bude vyloučen úsek Karlovo náměstí Albertov. Některé objízdné trasy jsou tedy vedeny přes Myslíkovu. Ta tedy zažívá nezvyklé zatížení především o víkendových výlukách, kdy se tam svezete rovnou 6 linkami. A linky od Anděla jsou vedeny především přes Vítoň a Albertov. No a aby DP využil této výluky naplno, tak při třetí etapě probíhá i oprava části IP Pavlovy. Tato etapa je celkově nejzajímavější a pojďme se podívat například na blízkou Zvonařku. Protože v době koronaviru nejezdí linka 23, je možné využít tento vratný trojúhelník ke zkrácení linek, konkrétně tedy linky 16 a 32. Další zajímavostí je odklon linky 10, která úsek mezi Karlovo náměstí a IP Pavlova objíždí přes Nuselské údolí. U Otakarovy ale neexistuje oblouk z Nuselského údolí směrem na Bruselskou a tak jezdí obousměrně přes ulici Na Zámecké u náměstí Bratří Synků. Proto bych chtěl dopravní podnik pochválit za organizaci a i za rychlost a můžeme jenom doufat, že tyto úseky budou spolehlivě sloužit několik let.